Dobrý den, vítám všechny účastníky našeho webináře. Pohodlně se prosím usaďte, vemte si občerstvení, případně jakýkoliv nápoj a můžeme začít. Já bych rád zrekapituloval na začátku v podstatě náš celý projekt ProBuyNext ve smyslu toho, co máme dneska již za sebou za poslední uplynulý rok, protože je potřeba říct, že spousta věcí se udála od startu v podstatě našeho projektu a velmi pozitivních ve smyslu jedné z velmi důležité věci, že se nám blíží konec do Project Token Sale, i vlastně proto dneska provádíme tento webinář. Co se týče toho začátku, já bych rád zmínil, mám rád, když se trošku podíváme do historie, jak to vlastně celé začalo. Je potřeba zmínit, že na základě našeho začátku tak založili jsme společnost 18. listopadu roku 2020, ale v podstatě přípravy fungovaly, probíhaly už od září. Od září jsme si plácli společně s kolegy a začali jsme rozjíždět tento projekt. Jenom ať máte představu, to složení toho týmu bylo tenkrát v 5 lidech, kdy jsme v podstatě investovali spoustu našeho volného času, veškerý v podstatě volný čas, k tomu bychom stihli všechno v podstatě nachystat ke spuštění k 1. lednu, protože od 1. roku 2021 tak jsme spustili náš token sale a byl prodán jedno z našich prvních PBX. Co se týče od té doby, tak se udalo spoustu věcí. Já potřebuji určitě zmínit a hlavně poděkovat všem našim kolegům a všem partnerům, se kterými dneska na projektu spolupracujeme, protože se nám povedlo rozšířit tým z těchto 5 lidí na dnešních až skoro 50 v podstatě spolupracujících členů projektu ProBuyNext, ať už interních či externích, potom se dostaneme ke konkrétních čísel. Mimo jiné, tak jsme začali i vzdělávat v rámci kryptoměnách na kanálu vlastně mladýpodnikatel.cz, kde konkrétně vlastně já jako má osoba jsem začal vzdělávat právě edukovat kryptoměny z důvodu toho, že jsme chtěli více přiblížit nejen našim klientům, ale samozřejmě i potenciálně zájemcům tohoto podcastu k dozvědění se více informací o této, já bych nazval velmi sexy oblasti, která započala v roce 2009 a dneska tady s námi je a dneska tvoří v podstatě i hlavní součást našeho biznesu. Mimo jiné asi nejklíčovější věc tak byla samozřejmě automatizace našich obchodních strategií. A proč to říkám? Je to z toho důvodu, že velké přípravy, vlastně, které chystáme spojené s tvorbou naší vize, neboli vlastně burzy ProBuyNext, tak je i klíčová tato role, kdy je potřeba nachystat jednotlivé strategie tak, aby byly funkční a vlastně byly schopni obsloužit v podstatě tu likviditu na té naší burze. Velký milník, co taky vnímám, tak jak jsem říkal, rozšířili jsme tým, mně se k tomu pojí taková pěkná historka, my jsme začínali v Brně ve Slatině, pro ty z vás, kteří měli to štěstí, tak nás tam ještě zastihli a v podstatě v té Slatině tenkrát nastal moment, kdy jsme byli nuceni se střídat dokonce na jednom místě, protože nás nebylo dostatek. To jedno místo byla taková chodba mezi 2 kancelářema, která vlastně spojovala tyto 2 kanceláře. Pamatuju si i svoje hodiny vlastně strávené na této chodbě, kdy jsme věnovali veškerý čas a veškeré úsilí k tomu, aby projekt ProBuyNext dále expanzoval a byl vlastně schopný těch úspěchů, o kterých se dneska bavíme. To znamená, že v podstatě stěhování do nových kanceláří nastalo od 1. května. Mnoha z vás dneska už navštívilo naše nové kanceláře v Brně v AZ Toweru. Někteří z vás měli i to štěstí se u nás podívat v rámci Prahy, kde vlastně sídlíme v City Toweru. A vnímám to jako obrovský milník, protože prostory nám byly malé, expanzujeme rychleji, než jsme možná na začátku v podstatě toho září minulého roku si představovali a dneska jsem rád, že jsme schopni se potkávat v těchto krásných prostorách a v takovém velkým počtu a hojným vlastně týmu, který přináší výsledky potom vám, všem klientům. A mimo jiné, tak je samozřejmě klíčový zmínit i náš white paper. Jak jistě jste si všimli, pro mnoho z vás je to možná složitý dokument, jenom ať máte informaci, budeme připravovat i jednodušší verzi. Každopádně ten složitý dokument, kdo ho přečetl celý, potažmo kdo ho pochopil, tak v podstatě chápe celý náš projekt ProBuyNext. Jinými slovy, na veškeré vlastně věci, které projekt ProBuyNext chystá, tak jsou uvedeny v tomto dokumentu. A tento dokument dneska už vlastně máme i v anglickém jazyce a připravujeme se právě na vstup do zahraničí od příštího roku. Dalším takovým milníkem vnímám partnerství s fotbalovým klubem FC Zbrojovka Brno. Je to z jednoduchého důvodu. Jednak jsme patrioti, pocházíme z Brna, nebo většina z nás pochází z tohohle krásného města a
byl to takový patriotský vlastně tah, kdy nejenom, že podpoříme náš fotbalový klub, ale primárně se dostaneme taky do světa sportu, kde chceme edukovat právě kryptoměny, což mimochodem bych chtěl i připomenout jednu událost, která nás čeká, a už se těším, až to potom případně vzniknou některé fotky, které mezi vás nasdílíme, protože v zimní přestávce se chystáme edukovat právě fotbalové hráče z Brodovky Brno a případně jejich manažerský tým právě v oblasti kryptoměn. Další jeden z milníků, který vnímám, tak byla v podstatě první 1000 registrovaných uživatelů PBX, respektive uživatelů na webovém rozhraní ProBinex. Byť ne všichni třeba nakoupili ProBinex, tak dneska už o nás vědí a naše jméno se rozšiřuje tak díky tomu rychleji a dále mezi i ostatní. Klíčový, jak jsem zmiňoval, tak příprava tradingové strategii, neboli HFT a market making, neboli high frequency trading and market making, což jsou právě pro tu likviditu na ty naší burze. A tato příprava je, jak říkám, znovu zdůrazňuji, velmi klíčová pro obecné fungování té samotné naší burzy a zajištění té likvidity. A asi nejzaší a nejzajímavější v podstatě část našeho projektu, ke které se i velmi brzy zmíníme v rámci dalších slajdů, tak je podání žádosti o licence CIF a CASP, neboli Cyprus Investment Fund and Crypto Asset Service Provider. Tyto licence v podstatě umožňují jednu krásnou věc, a to je fungování v regulovaném prostředí v rámci regulací, které se chystají v evropském zákoně MiCA, neboli Markets in Crypto Assets. Tento zákon vejde v platnost v roce 2024 a my už dneska se připravujeme na to, abychom byli schopni provozovat a fungovat v podstatě celý ten náš kolos a dotáhnout tak vizi PBX, až vlastně co nejdál to půjde. Jinými slovy, tyto regulace přijdou, my o nich víme, připravujeme se na to a zároveň to přináší obrovský potenciál ve spoustě možnostech, o kterých si právě teďka řekneme. Klíčový ještě, co bych chtěl zmínit, my rádi komunikujeme naši vizi z jednoho prostého důvodu, že ta vize je v tom velmi klíčová. Proč vlastně děláme projekt ProBinex, respektive čím to celé začalo? Primárně to začalo myšlenkou toho, že jelikož pocházíme ze světa obchodování, neboli máme zkušenosti s různýma burzama v různých odvětvích, akcie, forex, kryptoměny, komodity a podobně, tak jsme viděli obrovský potenciál v tom, že dneska neexistuje subjekt, který by vlastně dokázal spojit tyto jedny trhy pod jednu střechu a hlavně obchodovat všechny tyto aktiva 24/7, neboli každý den, přes svátky, přes víkendy, bez jakéhokoliv omezení. A byť dneska se to spousta společností snaží, pořád to není dokonalosti a my v tom vidíme obrovský potenciál a hlavně v tom vidíme i obrovskou přidanou hodnotu právě nás, díky kterým, respektive díky těm našim zkušenostem v tom obchodování, že jsme schopni tuto vizi naplnit. Mimo jiné se však samozřejmě díky těm regulacím, které jsem zmiňoval, a díky těm licencím, o kterých dneska žádáme, tak se otvírá daleko zajímavější, respektive doplňující potenciál ještě našeho projektu, kdy my jsme schopni jednak vytvořit v podstatě subjekt, který propojí finanční trhy, ať už v rámci burzy, ale i taky v rámci investičních produktů. Jinými slovy jsme schopni přinést v podstatě pro retailové zákazníky, pro investiční fondy tu možnost, to zprostředkování, být tím mostem mezi kryptoměnovým trhem a mezi standardním trhem. Umožníme ten potenciál. A co se týče toho všeho, jak jistě víte, vším tím je popoháněna vlastní kryptoměna PBX, která má díky tomu co největší maximalizaci potenciálu samotného růstu. Já jenom potom tady na obrázku, když se podíváte, schválně jsem v podstatě ukázal, jak to dneska funguje. Dneska pokud klient si zakládá jakýkoliv účet, aby právě mohl koupit jakýkoliv aktiva, tak jednak potřebuje nějaký bankovní účet, případně s platební kartou. Dneska hodně třeba i v rámci oblasti kryptoměn frčí bankovní služba Revolut. Nově teďka vlastně získali bankovní licenci. Dříve v podstatě fungovala jenom jako zprostředkovatel, který vlastně, že jste si mohli tam posílat v podstatě vaše prostředky a přesto mít třeba lepší kurzy a mít platební kartu a podobně. Následně je potřeba samozřejmě založit účet na vybrané burze, například burze Binance, kde jste si třeba mohli nakoupit vlastní kryptoměnu. A samozřejmě pokud ještě někdo chtěl investovat do standardních aktiv, tak jsou tady různé možnosti. Buď napřímo investuje do například akcí, forexu nebo do obchodu měnové páry či komodit, anebo případně zvolí různé investiční produkty, například Portu, teďka jsem zmínil velmi známá teďka společnost v rámci České republiky.
A tohle aktuální řešení, proč tady mám smutného smajlíka, protože já v podstatě musím mít různé společnosti, různé politiky v rámci legislativy, různé ověřování, víc účtů, víc hesel, víc starostí, víc odpovědnosti. A naše řešení je v podstatě jednoduchý. My chceme celý tady tohleto, co jsem teďka pojmenoval, vzít a vlastně přenést to do jednoho prostředí, do jednoho trhu a pod jednu střechu v podstatě do domu. A tím vším vlastně kolosem tak se má stát projekt ProBuyNext. Takže nejenom, že poskytneme volné obchodování 24/7, různých aktiv jako kryptoměn, akcí, forexu, ale i právě poskytneme investiční produkty a na to chceme i napárovat dokonce klientský účet s platební kartou a umožnit tak klientům plně fungovat v našem rozhraní. Věříme, že tohle naše řešení přinese spoustu úsměvů na tváři, protože tím usnadníme tu cestu jak dovnitř, tak i ven, což je velmi klíčový a hnedka si vysvětlíme v následujícím slajdu proč. Jak se zmínil, burza ProBuyNext, neboli obecně projekt ProBuyNext má za cíl být mostem do světa kryptoměn. Ten cíl je jednoduchý. Dneska jednak máte potíže skrz bankovní účty a jednak i skrz samotné burzy, kdy obecně tím, jak se kryptotrh reguluje, respektive dneska ještě není pořádně ani dodefinovaná ta regulace, tak spousta těch subjektů vám dělá potíže. Ať už přístupu, což třeba v České republice velmi známé, spousta bankovních zprostředkovatelů nejmenovaných vám neumožní v podstatě vstup na jakoukoliv kryptoměnu a vy jste nuceni nakupovat buď přes jiný providery, ať už třeba přes jiný zahraniční účty, anebo potažmo případně přes Bitcoin maty, automaty a tak dále. My jsme schopni díky všem těm regulacím a všem těm licencím, o které dneska usilujeme, tak vytvořit právě most a vytvořit snadný vstup bez jakýchkoliv komplikací a snadný výstup, neboli vlastně umožnění i toho výběru potom těch potenciálních zisků, což je dneska velký problém u různých investorů, kteří třeba zainvestují do kryptoměn menší částky, vydělali třeba dlouhodobostí či rukou štěstěný občas velké množství z prostředků a financí a mají problém to třeba buď se samotné burze vytáhnout, nebo naopak potom i s bankovním subjektem v podstatě řeší i to vytáhnutí zpátky na účet. Takže nejenom, že vytvoříme tohle prostředí jako snadný vstup, zároveň chceme to, aby to bylo bezpečné a plně regulované. Chceme opravdu, aby ta důvěra těch klientů šla i přes tuto cestu. A proč? Je to jednoduchá redukce, protože tím, jak se pohybujeme ve světě kryptoměn už přes 5 let, tak vlastně zkušenosti vám můžu říct, že jsem se snažil vysvětlit kryptoměny spousty lidem v mém okolí. Spousta z nich reagovala tímto způsobem. Ale ono to trošku složitý, já úplně o tom moc nechci vědět, tak co kdyby si mi to zařídil ty, já ti dám takhle peníze, prostě a nakup to. Jenomže tohle je špatně ve smyslu toho decentralizovaného, toho svobodného světa, ale zároveň v ten moment nás trkla taková ta myšlenka, víte přece správně, spousta klientů nebo spousta lidí nemá vlastně čas na to řešit tyto novinky díky ať už pracovnímu vytížení, rodinám či jiným koníčkům, které vlastně oni mají a v podstatě každý by se měl věnovat tomu, čemu rozumí a my tím, že tomu trhu rozumíme, tak chceme poskytnout tu možnost těm zbylým 80% těm klientům. Já to rád nazývám, dost se to uchytlo v rámci naší společnosti a našeho projektu, svoboda versus pohoda. Kryptoměny můžete používat velmi svobodně, je to k tomu taky vytvořené, ale samozřejmě s tím jsou spojené veškeré ty úskalí, ať už s bezpečností, s úkladem v podstatě těch prostředků a podobně, kdežto přes tu pohodu máte subjekt, který pokud ještě je regulovaný, licencovaný, tak je pro vás důvěryhodný subjekt, který mu v podstatě vkládáte finance. Je to asi to stejné, jako když dneska máte banku, bankovní účet, platební kartu vlastně a nemáte svoje peníze v hotovosti jenom čistě u sebe. Také důvěřujete tomu subjektu, že ty prostředky vlastně se vám postará. Takže tohle je v podstatě celá ta naše vize a to, proč to děláme a hlavně proč v tom vidíme obrovský potenciál, protože aktuálně není na světě subjekt, který by tohleto všechno dohromady, jak jsem pojmenoval, umožňoval. To však neznamená, že nemůže vzniknout a proto neznamená, že budeme první na světě, ale věříme, že budeme jedni z prvních a věříme, že tyhle zkušenosti dokážeme promítnout do toho, abychom byli i velmi úspěšní. Tak, zpátky k tomu regulovanému prostředí. Jak jsem zmínil, ProBuyNext usiluje o to být mezi prvními regulovanými subjekty v rámci Evropy. A ať už díky těmto licencím, které nám mimochodem umožní pasportizaci našich služeb. Jinými slovy, jsme schopni vlastně po celé Evropské unii a i státy mimo EU, jako například Švýcarsko či Norsko, tak jsme schopni provozovat naše služby díky těmto licencím. No a co právě tyto licence umožní?
Jednak umožní regulovaný investiční kryptoměnový fond. Něco, co dneska tady neexistuje. Něco, co vlastně, po čem je poptávka. Spousta dnešního retailu se poptává po nějakém fondu, kde by mohlo třeba investovat do různých kryptoměn, do indexů, či třeba do nějaké aktivní správy a obchodování těchto aktiv. Zároveň umožníme ale vstup institucionálních a investičních společností. Tady v tomto konkrétně vidíme obrovský potenciál, protože když se podíváme na kapitalizaci kryptoměnového trhu, dneska zdaleka ještě není na tom místě, kde by mohla být. A je to i právě díky tomu, že peníze z tohohle světa tam stále zatím nejsou. A proč tam nejsou jednoduchý? Tím, že kryptoměnový trh aktuálně ještě stále není regulovaný, tak tyto subjekty tam nemohou vstoupit jednoduše. Jsou vlastně úřadama, regulátorama tím, že spadají pod striktní dohled a pod striktní reporting, tak jsou povinni splňovat parametry regulovaného prostředí a proto do tohle světa nemůžou vstoupit. A mimo jiné, tak jsme schopni vlastně nabídnout i vstup bez jakýchkoliv poplatků do investičních produktů, a to od 250 €. Proč bez poplatků? Protože zastáváme metodu, že my nepotřebujeme vydělávat na klientech, na jejich poplatcích a podobně, ale chceme ukázat, že pokud nám něco funguje, tak my se o to rádi podílíme a zisky vlastně případně z těch alokací, z toho výnosu, stejně tak, jak to funguje dneska vlastně u ProBinexu, tak následně dělíme mezi klienta a mezi nás. Průměrný výnos naší strategii, když budeme brát v rámci naší historie, tak se pohybujeme někde okolo 20 až 30% ročně pro klienta. Pro někoho to stále může být něco velmi nereálného, ale my jsme schopni i tohle dokazovat i v tomto světě právě díky potenciálu kryptoměn. A mimo jiné velmi brzy právě díky těmto licencím tak jsme schopni spustit nový produkt Ernio, na který se těším, až vám ho budeme moci představit, protože tento produkt mimo jiné tak bude mít auditovaný tyto obchodní strategie, což znamená, že vlastně veškeré to zhodnocení, které uvidíte v tomto produktu, tak bude opravdu deklarované a bude opravdu potvrzené auditorem externím, který jednoznačně potvrdí, že ty výnosy tam opravdu jsou. Chceme být totiž transparentní. Jak jistě víte, jedna z našich hodnot je právě transparentnost. No a celý, proč to děláme v podstatě, proč vlastně vytváříme tento produkt, proč vytváříme Ernio, je to velmi jednoduchý, protože, jak jsem říkal na začátku, my potřebujeme, abychom byli co nejúspěšnější burzou, tedy obsáhli co nejvíc toho trhu, tak ten trh potřebuje likviditu, neboli v podstatě vyrovnání toho kapitálu. Pokud například já přijdu na burzu s obrovským množstvím peněz, aktiv a bude chtít prodat, tak já musím mít nějakou protistranu. A pokud ta protistrana tam není tam dostatečná likvidita, tak já bohužel své prostředky neprodám. Jenže právě díky produktu Ernio my jsme schopni tu likviditu, kterou Ernio získá, tak propůjčit potom naší burze a tím právě zajistit i větší potenciál z hlediska klientů, které mohou přijít, těch větších právě, a tím právě zajistit i úspěch samotného projektu. Samozřejmě, co to všechno znamená, tohle všechno určitě potom potenciál růstu ceny PBX tokenu. Jenom ať víte, aktuálně uvažujeme a vlastně řešíme, aby právě tento produkt, který jsem zmiňoval, tak byl auditován společností Deloitte. Vnímáme právě Deloitte jako jednu z těch top společností na prokázání a na ten audit jako takový. A hlavně Deloitte má zkušenosti v zahraničí právě i s různýma subjektama, který se pohybují v rámci kryptoměn, takže v momentě, kdy jsme tuto informaci zjistili, tak to byl náš favorit vlastně k tomu, abychom byli schopni jednat o tom auditu jako takovým. Mimo jiné bude samozřejmě auditována i jak burza, tak jako společnost, která vlastně bude zaštiťovat veškeré tyto licence. Důležité ještě, co je zmínit a možná se tak trošku i podívat zpětně pro spoustu klientů, to bude taková retrospektiva. Naše kryptoměna v podstatě, když jsme začali distribuovat PBX token, tak začínalo na ceně $0,018. Tento start byl první roku 2021. Jak jistě víte, tak jsme nastavili poptávkový systém, kdy vlastně každý milion prodaných kusů tokenů zvyšuje právě cenu o žádná 21%. Od začátku prodeje zrostla cena PBX tokenů o více než 188,3%. Tohle je však neaktuální datum, protože do dneska sleduje naši telegramovou skupinu. Kdo nesleduje, tak velmi doporučuji, kde jsou aktuální informace. Tak následně uvidíte, že se blížíme ke konci, tedy k těm 200% toho případného růstu, což je těch 196,1% aktuálně, kde teďka se pohybujeme. A mimo jiné, co to znamená? Znamená to, že klientům v podstatě jsme až skoro strojnásobili její hodnotu vlastně vloženou do těch PBX tokenů díky právě tomuto růstu. Ještě taky dobré zmínit, protože spousta klientů, ať už v průběhu nebo případně teďka se nás ptá,
jestli jako může cena PBX poklesnout i teďka právě v průběhu token sale, tak ano, může. Jednak tato metodika, kterou jsem teďka před chvílí zmiňoval, to zvyšování na základě té poptávky, tak funguje vlastně i opačně. Znamená, že pokud naopak se zase prodává, nebo ta nabídka převyšuje tu poptávku, tak následně vlastně stejným systémem klesá i cena dolů. A nebo co bývá právě, nebo co bylo hlavně historicky nejčastějším důvodem, tak byl pokles kurzu dolaru vlastně vůči české koruně, protože spousta klientů z vás si vlastně zobrazovala cenu v českých korunách, ale je také potřeba se dívat na tu cenu dolarovou, protože tím, že česká koruna je napárovaná na dolar a my respektive PBX je napárovaný na právě měnu dolar, tak ten daný moment se odvíjí od této ceny. Takže jenom ať víte, proč případně teďka v rámci token sale mohla klesat cena vlastně tokenu. Se s dovolením napiju. Naše obchodní strategie alias tlumič extrému. Nám se líbí hrozně nazývat naše obchodní strategie tlumičem extrému, je to z jednoduchého důvodu. Spousta z vás tak si určitě teďka všimla obrovského potenciálu trhu kryptoměn, když to vezmu konkrétně od toho ledna, kdy se navýšila cena kryptoměn o dvojnásobky, u altcoinu až o několika násobky, v podstatě jejich hodnoty. A spousta z vás taky třeba i v průběhu našich obchodních strategií měla různé třeba poznámky, jak to, že třeba jeden měsíc bylo větší zhodnocení a další měsíc zase menší. Jenom ať víte, náš trading funguje jako tlumič extrému. My nejdeme pro ty největší zisky, ale zároveň díky tomu neriskujeme tolik v podstatě těch pozic jako takových. Jinými slovy, velmi opatrně a velmi obezřetně přistupujeme k tomuto obchodování. Ty strategie jsou k tomu uspůsobeny právě, aby vlastně stabilně spíše vynášely, než aby právě zaznamenávali i případné velké zisky, ale zároveň i velké ztráty. A co se týče průběhu roku, já bych rád i zmínil, jenom ať jste v obraze, protože spousta vás se ptalo, jestli přijde někdy to minus, který jsme případně avizovali, že může přijít, tak jenom ať víte, v průběhu května a července to chvilku i tak vypadalo, kdy vlastně se podařilo až ke konci měsíce těmto strategiím a zároveň samozřejmě díky přístupnosti trhu, který byl daleko přístupnější k tomu obchodování jako takovému, tak dohnat v podstatě jednotlivou ztrátu, která tam byla uspůsobena. To znamená, že nakonec jsme zatím zaklepu, protože ještě zbývá jeden měsíc do konce tohle roku, úspěšní v rámci každého měsíce, který plusového zhodnocení. A co se týče tohle zhodnocení, tak jsme se s vámi podělili pro klienty vlastně, kteří měli více než 10 minut tokenů, o 46,09% a pro klienty, kteří měli méně než 10 minut tokenů, o 35,65%. O tyto vlastně čísla se vám potom navýšil váš počet PBX, které vy jste alokovali do naší strategii. Asi teďka to nejžhavější téma, protože jak jsem avizoval, blíží se nám konec token saleu každou chvíli a co se bude dít po konci token sale, bývá nejčastější otázka, která samozřejmě následuje, je potřeba i komunikovat. Už dneska víte, že spousta těch komunikací probíhá právě na Telegramových skupinách, případně na našem blogu. Takže jinými slovy, ať jenom víte primárně, co se teďka bude dít a následně si ukážeme roadmapu a jaké jednotlivé kroky v podstatě my teďka tvoříme a na co se zaměřujeme. Primárně potřeba říct, že budeme edukovat. Mimochodem už teďka s začátkem webináře tak vznikl první edukační článek o podvodných kryptoměnách, o podobných skemech, abyste věděli, jak případně s takým projektům vyhnout, na co si dávat pozor a podobně. Na www.blog.probenex.io najdete daleko víc těchto článků. Budeme edukovat mimo jiné i o tom, jak třeba účtovat kryptoměny, tedy takzvané manuály a návody vlastně ke zdanění, protože přece jenom blíží se nám konec roku a příští rok je potřeba případné zisky, které jste ať už uskutečnili, či plánujete uskutečnit ještě do konce roku, tak je potřeba i zdanit. Takže budeme vám ukazovat vlastně i manuál, jakým způsobem na to. Takže jedna z těch věcí je edukace. Mimo jiné, jenom ať víte, tak edukace neprobíhá jenom na blogu ProBuyNex, ale jak jsem zmiňoval, tak probíhá i v rámci různých podcastů, případně teďka právě spoluprací i třeba s tou zbrojovkou. Či následujícího vlastně roku tak plánujeme daleko víc této edukace i v zahraničí. A co se týče dál, tak změna výpovědních dob a alokační strategii. Je potřeba jenom informovat, my konkrétně v příští pondělí tak budeme všem posílat e-mail vlastně s oficiální změnou, která se týká od příštího roku. A to konkrétně z důvodu toho, jak jsem zmiňoval, že chystáme nový produkt a je potřeba sjednotit jednotlivé podmínky našich obchodních strategií. A jedna z těch vlastně změn tak je konkrétně výpovědní doba v alokační strategii. Aktuálně máte vlastně 7 dní, tedy pokud klient
zaklikne tlačítko vypovědět, tak do 7 dnů má zpátky svoje PBX vlastně z alokační strategie na balancu a může s nimi manipulovat. Od nového roku to místo 7 dnů bude 30 dnů. To znamená, že pokud klient 1. ledna klikne na ukončení, tak 30. ledna, respektive 1. února dostane PBX zpátky na svůj balanc a může odprodávat, případně posílat kamkoliv bude chtít na jiné peněženky. Jedna z dalších klíčových rolí v rámci našeho projektu tak je tvoření komunit. Jak jistě víte, teďka hodně apelujeme na sociální sítě, právě primárně Telegram, a je to z jednoho prostého důvodu. Jednak PBX se bude listovat na burzu, k tomu se taky potom dostaneme, a v momentě, jak se zalistuje, tak spousta těchto vlastně uživatelů, těchto subjektů, jako jsou burzy a podobně, tak fungují primárně na telegramových skupinách a právě se zapojí do těchto různých projektů, sledují projekt a pokud jim přidá atraktivní, tak samozřejmě potom nakupují. Takže naším cílem je mimo jiné vytvořit komunitu, vytvářet právě tyto sociální sítě a připravit tak půdu i právě pro nově příchozí potenciální investory, které budou mít zájem zakoupit naši kryptonu PBX právě přes burzu, aby věděli, do čeho v podstatě jdou, jaká je tady komunita, jaký může být očekávání, můžou tam mít různé diskuze a podobně. Dneska už víte, že máme dneska aktuálně 2 skupiny, pro Binex vlastně CZ/SK a pro Binex diskuze. A na těchto skupinách, kdo tam ještě nejste, tak určitě se připojte, jak říkám, nejaktuálnější informace a novinky budeme sdílet primárně zde, tvoříme komunitu. Zároveň Binex se stane směnárnou. Je potřeba říct, že v podstatě spousta klientů nestihne nakoupit PBX v rámci token saleu, ale zároveň je spousta klientů, kteří třeba budou chtít odprodávat. Kdo si pamatuje za začátku, tak jsme tenkrát avizovali, že určitě tam bude jeden z mezikroků a to je to, že umožníme v podstatě vytvořit takzvaný trh, kdy v podstatě propojíme uživatele s nabídkou, uživatele s poptávkou a vytvoříme takzvanou směnárnu. Tohle všechno se bude dít přes listování na burzu, ale i mimo jiné chceme právě klientům, kteří právě nemají takové zkušenosti s fungováním na burzou a aby se vyhli těm případným registracím, zabezpečením a podobně, tak umožníme nákup vlastně naší kryptoměny i přes nás, byť už budeme zalistovat na burze. Co to znamená? Znamená to, že v podstatě ten obchod na té burze zprostředkujeme za vás a tu vaši kryptonu vám nakoupíme. A klíčová potom změna tak je, že poslední možné alokace budou do konce roku. Proč? Řekneme si. Na začátku my jsme chtěli poděkovat všem našim klientům, že v podstatě do nás skládali tuto důvěru a vstoupili do našeho projektu a můžu vám říct, že ten, kdo vstoupil na začátku, tak tenkrát, když vezmu ten obrázek vlastně, co je dneska, co bylo předtím, tak je to diametrální rozdíl. A my jsme chtěli, abychom zachovali určitou exkluzivitu těmto našim prvním klientům, tedy vám v podstatě všem klientům, kteří stihli v rámci respektive v rámci tohle roku zakoupit PBX. A proto ukončujeme pro nově příchozí klienty od nového roku alokace a realokace. Mimochodem realokace budou ukončeny právě pro stávající klienty. Co to znamená? Znamená to, že kdo stihne alokovat do konce roku, tak má alokováno. Kdo ale případně od nového roku ukončí alokaci, už se nebude moct vrátit zpátky. Včetně i stávajících klientů v rámci vlastně těch alokací, které by zrušili. Takže jenom na toto upozorňuji. Zase budeme to teďka komunikovat ještě oficiální cestou v rámci e-mailu, ale chtěl jsem vám v průběhu této webináře nasdílet i tuto informaci a zároveň tak poděkovat za celý projekt pro Binex a nabídnout vám tuto exkluzivitu oproti ostatním, protože tohle nikdo mít ostatní už od nového roku nebude. Listing na burzu. Další téma, hnedka jsem napiju. Tak, co se týče listingu na burzu, spousta z vás se nás ptá, kde teda jsme v listování, jestli to připravujeme. Můžu vám říct, že poslední 2 měsíce neděláme nic jiného, respektive mimo jiné, tak právě velký úsilí bylo k analyzování potenciálních vstupům na listing na burzu. A dneska máme vybrané favority, se kterými jednáme. A v momentě, jakmile budeme mít dojednáno, tak potom oficiálně oznámíme. Někteří z vás, kteří se s námi potkali osobně, už slyšeli favority, vlastně, které máme vybraný. Jenom ať víte, tak jsme analyzovali více než 100 burz. A z těchto 100 burz tak jsme si v podstatě vybrali primárně ty nejatraktivnější, ať už z pohledu uživatelského, či likvidity, či právě bezpečnosti, a či renomé samotné burzy. Takže těším se na brzké oznámení, na jaké konkrétní burze budeme a můžete očekávat vlastně, že do 21. ledna budeme za listování. Proč 21. ledna ještě jenom zmíním, protože oficiální ukončení token saleu datujeme k 21.12. a od toho vlastně máme daný termín 30 dnů na listing jako takové. Do té doby, tak jak jsem zmiňoval, bude fungovat naše směnárna Binex SRO. Co nás čeká? Blízký konec token saleu,
To je teďka vlastně velmi žavý téma a velmi blízké téma, na který se všichni tady těšíme a všichni se těšíme na to, až právě tím skončí takzvaně fáze 1, kterou jsme nazvali v rámci našeho projektu a bude přicházet potom následující fáze. Primárně chceme říct a zároveň se všem klientům mluvit, určitě jste zaznamenali v průběhu roku spoustu nedostatků v rámci našeho projektu, ať se nás jenom nechválím, ale jsem rád, že se můžeme i zpětně podívat a dát si sebereflexi, v čem jsou určité nedostatky. A už usilovně dlouhodobě pracujeme na novém webu probinex.com, na který bude spuštěný vlastně v průběhu nového roku. Věříme, že tento web už bude pro vás daleko lepší ve smyslu toho, že bude funkčnější, že už nebude tak často třeba případně padat, byť tam byly někdy kolikrát chyby, které prostě bohužel nešlo zamezit a nešlo řešit jinak. Každopádně tímto chceme aspoň oznámit klientům, že bude nový web probinex.com, který už bude zajištěný k tomu, aby byl plně funkční. A mimo jiné, tak vlastně jenom víte potom, co se stane, tak vlastně dosavadní web probinex.io tak se takzvaně hermeticky uzavře. To znamená, že v podstatě pro naše stávající klienty bude dostupný backoffice, neboli vlastně možnost napojit se ke svým alokacím. V případě, že by chtěli ukončit, přeposlat si případně prostředky jinam na burzu, nebo třeba přes tu synárnu odprodat. Ale v podstatě nový web a prezentační, který už bude mít za cíl ne nabízet vlastně PBX jako token sale, ale už bude nabízet projekt jako takovej, tak bude na www.probinex.com. Takže od prvního měsíce v novém roce se těšíme na tuhletu událost. Zároveň pro kryptoznalce tak je potřeba i trošku rozšířit naše povědomí. V rámci kryptoměn se používá takzvaný marketingový tah, kterýmu se říká airdrop, neboli airdrop kampaň. Takže tuto kampaň budeme spouštět právě v lednu ještě před zalistováním na burze jako takové. A následně vlastně tak bude spuštěna i bounty kampaň, neboli vlastně odměna, která nám se může pomoct rozjet třeba likviditu na té burze jako takové a umožnit tak PBX, aby byl rychleji obchodovatelný. A mimo jiné, jak jsem zmiňoval, tak v průběhu ledna nás čeká zalistování PBX na samotnou burzu. A následně se díváme na to nejcennější, respektive na to teďka aktuálně nejzajímavější, a to je získání licenci CASP a CIF, o který jsme zažádali, a spuštění produktu Earnio. A to nás čeká snad druhý kvartál roku 2022, protože byrokracii samozřejmě nemůžeme zastavit a je případně možné, že se to třeba o nějaký měsíc opozdí, ale jenom spíš, ať víte, že očekáváme někdy ke konci kvartálu druhého případné získání těchto licencí. Tak. A start burzy probinex.com. Spoustu z vás se nás stalo, protože na začátku jsme prezentovali primárně v podstatě tu burzu, protože to byla naše hlavní výzva a pořád stále samozřejmě je. To je ten náš cíl, já tomu říkám u nás tady v projektu takzvaná třešnička na dort. Tak konkrétně čtvrtý kvartál roku 2022 bychom chtěli spustit naši první alfa verzi, na kterou se začne od příštího roku pracovat. Pro Probinex číslech rád bych tak trošku ukázal pár čísel v rámci Probinexu. Jednak registrovaní uživatelé dneska dosahují okolo 12 stovek, tedy potenciálních zájemců o Probinex jako takových. A s tím, že teda pokud vás zajímá konkrétní číslo počtu klientů, je to dohledatelný případně na blockchainu, kdo se v tom vyzná, ale je to okolo 700 klientů, vlastně, který reálně zakoupilo Probinex Coin a který se vlastně podíleli na token sale jako takovým. A zároveň počet automatizovaných strategií, jenom ať dneska víte, tak již máme 9 plně automatizovaných strategií, které jsou vlastně v běhu a jsou funkční. Další jsou teďka právě připraveny na ty HFT, na ten market making. Napsali u nás, byť ještě usilovně držíme Probinex zkrátka, čekáme v podstatě na ten velký boom, který nás čeká v příštím roce v rámci jako marketingu jako takového, tak už částečně o sobě dáváme tak trošku dávat vědět. Jedna z těch věcí tak jsou různé poskytnuté rozhovory, kdy jsem poskytoval rozhovory v podstatě na jednak téma, co děláme jako Probinex, to můžete se dočíst na Trendwatcheru, případně veškeré odkazy tak najdete u nás na blogu, nebo případně na telegramových skupinách to budeme zasdělovat, takže určitě se to můžete podívat. Nebo na našich sociálních sítích. Já jsem sdílel každou moji událost v podstatě, tak jsem sdílel i na svých sociálních sítích, takže mě můžete sledovat na LinkedInu, kde právě pravidelně sdílím i obsah právě v rámci edukace či kryptoměn jako takových. Takže jenom ať víte, v tomto rozhovoru tak se dozvíte, co vlastně děláme, to, co vlastně dneska jsem vám prezentoval, tak jsem i dával tento rozhovor Trendwatcheru.
a chceme propojit ten trh, jak jsem zmiňoval. Potom následně tak spolupracujeme s redakcí Finmac, respektive dneska už o mě ví jako člověku, který se zajímá o kryptoměny a vždycky, když má téma na kryptoměny, tak mě vlastně vyzve k tomu, abych poskytl svůj názor na danou problematiku. Teďka vlastně poslední, co byla, tak byla problematika kryptoměny v penzijních fondech očima expertů, neboli máme se bát. Doporučuji si přečíst, protože jenom ať dneska víte, pro ty z vás, to neví hlavně, tak inflace dosahuje neuměrných čísel, nejenom v rámci České republiky, ale celého světa. Aktuální inflace se pohybuje mezi 5 až 8% meziroční, což je něco šíleného. A když to vezmu v potaz na konzervativní produkty, které se na trhu nabízí, což jsou třeba právě penzijní fondy, já jsem řekl fojdy, ale tak jsem to nemyslel, či případně jiné konzervativní produkty, tak sotva pokrývají tu inflaci jako takovou. Což vnímám jako velký kámen úrazu, protože pokud lidi investují do těchto konzervativních produktů, tak jsou primárně ochránit své investice proti inflaci a druhá aspoň na tom něco vydělat. Jenže dneska už ani neochrání své investice v těchto konzervativních produktech a je potřeba začít hledat jiné alternativy právě třeba v rámci kryptoměn jako takových. Následně jsem poskytl rozhovor v rámci Trade.cz. A další rozhovor byl taky počáteční v podstatě v rámci zbrojovky, kde se dozvíte v podstatě, proč jsme vstoupili do spolupráce, kde vnímáme nějaký průniky a podobně. A nejklíčovější v podstatě spolupráce, která mě zároveň nejvíce baví, aktuálně taky mladý podnikatel, kde se společně s Jirkou Rosteckým vždycky popovíme na téma, které lidi zajímají v rámci ať už oblasti kryptoměn či investic jako takových. Spolupráce. Na projektu ProBuyNext spolupracuje 30 interních a přes 20 externích zaměstnanců. Nejenom zaměstnanců, ale samozřejmě i ostatních kolegů. Tady na fotce vidíte část z nich, včetně mě, kde jsme konverzovali a kde jsme byli právě mimo jiné natáčení společnosti Kokuma, která v podstatě nám vtrhla tady do kanceláří a v průběhu kanceláří vzniklo pár fotek a rozhovorů a dneska vlastně na profilu Kokuma tak se profilujeme jako ProBuyNext, kde vlastně nabíráme i případně nové pozice, takže k tomu se případně taky potom dostaneme. Já chci jenom poděkovat ať už tímto webinářem všem mým kolegům a všem členům našeho týmu, že se podělili na takovýmto projektu a že se společně ženeme za touto vizí. Můžu říct, že atmosféra u nás je velmi, velmi příjemná, i když občas samozřejmě nervózní, vy třeba teďka aktuálně konec token saleu, protože to přináší spoustu starostí na všechny lidi z nás, ale všichni máme ten stejný cíl a mě to hrozně moc těší a jsem na náš tým pyšnej a tímto jenom chci takhle poděkovat všem členům našeho týmu, že jsou součástí projektu a že dělají ten projekt krásnějším i v tom pozadí, co třeba někteří klienti nevidí. Mimo jiné, ale v rámci spolupráce, tak v čem nám můžete pomoci vy. Vy to třeba někteří z vás ani nevíte, ale spousta lidí z vás, z vašeho okolí a z našich klientů respektive tak nám pomáhá v různých věcech. Primárně třeba profesní nám teďka pomáhá náš jeden klient v rámci natáčení videí. Tímto případně zdravím, pokud se dívá a chci mu poděkovat za to, že je ochoten vlastně profesně, to svou profesí, kterou se živí, kterou dělá za mě velmi nastandardně, tak nám vlastně pomoct a být součástí tak projektu ProBuyNext. A toho my si vážíme a chceme právě i apelovat na to, že pokud vidíme jakékoliv propojení, tak my se nebojíme jakékoliv spolupráce, naopak primárně hledáme v kruzích, které známe a na které můžeme se spolehnout, což jsou právě naši klienti. V čem nám dál však můžete pomoci, jsou různé telegramové skupiny. Vaší aktivitou na těchto skupinách můžete přispět k živé diskuzi, protože spoustu z vás zajímá x dotazů. A teďka někteří třeba z vás tak se k nám nedostanou, ať už třeba osobně a podobně. Takže tyto dotazy, když tam budete pokládat, tak dneska vám spoustu lidí bude odpovídat nejenom v rámci týmu, ale i v rámci našich klientů, kteří již třeba odpovědi znají z našich osobních schůzek. Takže rozhodně doporučuji všem, znovu ještě apeluju, přidejte se do našich telegramových skupin, případně kdo tam ještě nejste. Pozice, jak jsem zmiňoval, profil kokuma.cz. Pokud o někom víte, prosím vás, podívejte se na tento profil, hledáme určité pozice, expanzujeme dále, je potřeba rozšířit naše týmy a stabilizovat více a více ty naše stavy k tomu, abychom dosáhli těch našich vizí. A tedy pokud máte v někoho ve svém okolí, kdo by se třeba chtěl podílet na takovém tom projektu a případně hledá teďka práci a je zkušený v oboru, který my hledáme, tak určitě nám pošle životopis, kontaktuje naše HR oddělení, my se s tím rádi potkáme a pokud nám to bude všem dávat smysl, tak si plácneme a můžeme na to spolupracovat společně.
a reference. Není to, že bychom teďka po vás chtěli reference a podobně, spíš jenom já jsem chtěl poděkovat tím, že nás hrozně moc těší, že nám pomáháte a to je jedna z těch věcí, že se za nás dokážete postavit. Ať už tím, že nás znáte osobně, nebo tím, že se vám náš projekt líbí. Spousta z vás tak se za nás postavuje na sociálních sítích, jsou ochotní vystoupit a komunikovat svým jménem prostě za náš projekt, čehož já nesmírně vážím. Ale zároveň vlastně tak kolikrát nám napíšete pěkné zprávy, které nás dokážou možná i v těch nejtěžších chvílích popohnat ještě dál. Já pár těchto zpráv tak jsem si dovolil, samozřejmě v rámci ochrany GDPR, tak anonymně jsem si dovolil tady nasdílet, protože tyto zprávy tak nás ženou opravdu dále a my jsme za to rádi, když nás takto podpoříte. Dokonce samozřejmě i zpětnou vazbu jako takovou, kterou nám taky kolikrát dáváte. Jsme v tom společně a za to chci právě jménem projektu ProBionex poděkovat. Všem hlavně poděkovat. Já to jenom v rychlosti nechám chvilku nasdílený, nebudu to asi úplně číst, ale jenom můžu ukázat pár soukromých zpráv, které chodí ať už mě, či mým kolegům, či ostatním vlastně zaměstnancům, které vlastně přichází v rámci našeho projektu od našich klientů. A je to taková satisfakce za tu naši práci, že odvádíme dobře. Byť někdy máme nějaké trošku brtnutí, ale samozřejmě jsme ve startupovém prostředí, ještě stále se stabilizujeme a jdeme více do toho systematičtějšího světa a za to děkujeme. Takže chvíličku to nechám nasdílený, zatím se napiju. Tak, myslím, že můžeme jít tak dál, případně se na to můžete podívat v záznamu. Kdo jste zvědaví, tak si můžete pročíst. Kde nás najdete, jak jsem zmiňoval, najdete nás dneska ve 2 kancelářích, jednak v AZ Toweru a v City Toweru v Brně a v Praze. Takže kdokoliv z vás se s námi bude chtít potkat, není problém, abyste nás kontaktovali buď přes support, přes případně Telegram, kde občas také komunikujeme, takže můžete nám napsat i do soukromé zprávy, můžeme se případně společně potkat a pobavit se o nějakých těch možnostech, ať už té spolupráce z hlediska, že vy nám můžete pomoct, anebo naopak, že my zase vám můžeme pomoct našimi produkty či naší kryptoměnou. Tak, já teďka jenom přejdu na otázky, jenom s dovolením, co ještě informuji na začátku. Spoustu vás se ptalo na spoustu otázek v průběhu, ještě předtím, než začal webinář. Těch otázek tam bylo, pokud se nepletu, okolo 20 otázek. A tím, že máme dneska omezený čas, tak já bych si dovolil primárně odpovědět na těchto 20 otázek, které tam v podstatě byly. S tím, že pokud v průběhu teďka naskakovaly jakékoliv další dotazy, tak samozřejmě klidně pište dál dotazy, co vás zajímá. A v momentě, kdy vlastně skončíme tyto dotazy, tak já potom následně ukončím teda sice tento livestream, byť skrz ten čas, ale samozřejmě velmi rádi se vám na ty otázky podíváme a odpovíme buď v následujícím eventu, který nás čeká, který za chvilku zmíním, anebo případně potom oficiální e-mailovou komunikaci, kde vám můžeme tyto otázky všechny odpovědět. Takže určitě otázky nejsou na zmar, cokoliv, co vás zajímá, tak se ptejte, jenom získat času, tak prostě budeme odpovídat teďka na aktuálně to, co máme. Nejčastější otázka, ona se tady bude v průběhu toho opakovat, tak jsem dal hnedka na začátek. Lze převést PBX z jednoho účtu na druhý? Aktuálně to ještě nelze, kdy to půjde, tak jenom ať víte, tak aktuálně řešíme a je to velmi zapeklitý problém z hlediska bezpečnosti, aby to všechno bylo funkční a všechno bezpečný. 20.12. tak vám dáme oficiální vyjádření, jakým způsobem a jaký řešení vlastně a jak to bude fungovat vlastně, co máte všechno dělat pro to, abyste mohli přesouvat PBX. Ty důvody jsou různý, někteří z vás se mi zmiňovali, že by třeba chtěli někomu ještě na Vánoce takto třeba darovat dárek jako vlastně PBX, což mě velmi potěšilo. Někteří z vás tak chcou třeba obšťastnit kohokoliv blízkého v rámci rodiny a někteří z vás to dneska už používají jako měnu, že třeba někdo za to chce koupit televizi. Od své sestry jsem dneska četl. Takže 20.12. jenom ať víte, zapište si toto datum, tak vás budeme informovat ať už na telegramových skupinách či oficiální cestou, jakým způsobem se dá v podstatě řešit přeposílání PBX mezi jednotlivými uživateli. Druhá otázka, taková palčivá ve smyslu, spoustu z vás klientů tak ví, že dneska si dostat k nám není úplně jednoduchý, je to z jednoduchého důvodu. Zodpovím otázku, respektive, proč je potřeba ověření na webu doložit tolik věcí, jako třeba prokázání zdroje příjmů. U jiných burz nebo brokerů toho tolik potřeba není. Ten důvod je jednoduchý, primárně my se řídíme tou cestou, kterou se zmiňoval na začátku, a tím regulovaným prostředím a jdeme naproti těm regulacím.
a snažíme se dělat všechno maximálně a nejenom na hraně, ale maximálně vlastně nejlíp, jak to jen umíme právě vůči těmto úřadům a vůči těmto kontrolorům. Jinými slovy, my jsme povinni ze zákona poskytovat, respektive požadovat od vás některé věci, konkrétně zákon je proti praní špinavých peněz, takže primárně jeden z těch definic tohle zákona je zjistit původ těchto peněz, aby se nestalo, že k nám chodí z trestných činností, z nelegálních činností peníze a vlastně přes nás se perou, což samozřejmě nechceme. To znamená, že jeden z těch důvodů je tenhleten. Druhý z těch důvodů samozřejmě to, že u nás uzavíráte dlouhodobý obchodní vztah v případě, že alokujete svá PBX. To znamená, že my nefungujeme jako standardní stěnárna, neboli vlastně burza, kde jenom nakoupíte jednorázově, jste jednorázový klient, tam se řídíte parametry vlastně dle jednotlivých států, vys ten zákon v rámci Evropské unie, to je vlastně 1000 euro, 15 000 euro, nad 15 000 euro a v rámci těchto částek tak jsou určitý vlastně dokumenty, které vlastně ten subjekt musí požadovat po svých klientech. Ale tím, že uzavíráme dlouhodobý obchodní vztah v rámci těch alokací, tak my potřebujeme těch dokumentů daleko více. Jak se stavíte ke kritice Binance Chainu? Prý je diletantsky vyvíjený a potenciálně nebezpečný. Je to asi úhel pohledu, náš v podstatě pohled, když jsme vybírali tenkrát blockchain, vlastně, na který finálně budeme realizovat PBX token, tak jsme vybrali Binance Chain. Ty důvody jsou dva. První důvod je ten, že dneska Binance má velký jméno v rámci světa kryptoměn, je funkční a dokáže hlavně na svém blockchainu dělat daleko rychlejší a levnější transakce. Jinými slovy, prostě pro náš projekt bylo strategické rozhodnutí se rozhodnout pro Binance Chain. Čímž nechci samozřejmě říct, že je to nejlepší blockchain na světě, existují určitě v rámci technologických možná i lepší, ale primárně my nejdeme jenom po té technologii, ale my jdeme i samozřejmě po té, co se týče poplatků, tedy vlastně ceny jako takové a těch nákladů. Takže strategické rozhodnutí pro Binance Smart Chain, ať jenom víte. Jak to vypadá s vývojem? Interní vývoj či externí dodavatel? Počet vývojářů, tech stack a bezpečnost. Co se týče vývoje jako takového, tak dneska v podstatě máme jak interní, tak máme i externí. A co se týče interního vývoje, tak dneska ho minimalizujeme na klíčové osoby, neboli vlastně člověka, který to zaštítí jako celý ve smyslu šéfa, v podstatě vývoj, to nazvu, a pár konzultantů. A primárně vlastně tak ty dodávky si necháváme dodávat externě. Jinými slovy, to, co vlastně dneska vidíte v rámci jako back officeu, teďka aktuálního webových stránek, tak to proběhlo interním vývojem velmi na začátku, ve velmi brzkých začátcích našeho projektu. My jsme zjistili, že vlastně jsme schopni daleko lépe a kvalitněji, případně díky externím dodavatelům, hlavně rychleji, možná bych takhle nazval, tuhletu práci delegovat někam dál, takže z toho důvodu právě třeba ten nový web pro benefit.com delegujeme vlastně společně s naším dohledem a mimo jiné tak vlastně spoustu dalších třeba produkt Ernio, který chystáme, tak opět máme přes externí dodavatele, kterého máme ale ověřenýho, prověřenýho a na sebe navázaného. Takže takhle jenom, co se týče k tomuhle. Počet vývojářů, já se teda dovolím říct, že přesný počet neznám, kolik je v rámci těch externích. V rámci těch interních, tak tam jsme v jednotkách, v rámci externích, tak tam samozřejmě záleží na zapojení jednotlivých programátorů, kodérů, či prostě čehokoliv těch pozic, které tam jsou. A můžou to být desítky, můžou to být prostě větší desítky vlastně jednotlivých programátorů, které můžou být v jednu chvíli zapojení. Tak, otázka, kterou jsem odpověděl v podstatě na začátku, kdy bude možné poslat PBX tokeny, jak jsem říkal, 20. budeme oznamovat, jaké bude řešení a kdy to bude možný. Chtěli bychom to všechno stihnout do konce roku, takže věříme, je to z důvodu vlastně toho konce token sailu a hlavně těch alokací, které vlastně tam jsou do konce roku, takže nebojte se, řešení najdeme 20.12. budeme o tom informovat. Plánujete aplikaci pro mobilní telefony iOS, Android, která by nahradila přístup přes webovou stránku. Co se týče produktu Ernia, či burzy jako takové, tak určitě to máme v myšlence, máme to v hlavě, ale je potřeba začít postupně, tedy vlastně teďka aktuálně tak nemáme vůbec rozplánovaný jako ve smyslu projektového řízení, ale máme to spíš jenom v hlavě jako nějakou myšlenku, kterou chystáme. Víme, že mobilní telefon dneska frčí a uvědomujeme si uživatelský přínos vlastně pro ty uživatele díky této aplikaci. Plánujete budoucnu emisi vlastních akcí? Tato otázka tam přiskočila úplně naposled. Můžu vám rovnou říct, že jste mě trošku s ní zaskočil, protože vám můžu zcela upřímně říct, že jsme o tom ani jeden ze společníků neuvažovali.
Takže aktuálně neplánujeme, respektive v budoucnu samozřejmě je možný, že třeba budeme se inspirovat společností Coinbase. Aktuálně to nemáme zapotřebí, ať všichni víte, pro nás je nejklíčovější PBX, jsme všichni v tom stejně společně. To, co jsem komunikoval před chvílkou, jsme v tom společně. Takže za mě víc než akcie je samotný PBX. Dobrý den, můžete prosím vysvětlit rozdíl mezi PBX tokenem a tokenem Paribus, který se už obchoduje na burze, to je bude možné zaregistrovat pod názvem PBX. Super, tady tato otázka už se nám omítá trošku déle. Někteří z vás už na ní dostali odpověď, někteří dostanou teda dneska. Prosím vás, s Paribusem nemáme nic společného, je to jiný projekt a pouze jediná shoda je v tom, že zvolili stejnou zkratku jako my. To znamená, že projekt Paribus, který ani nevím, kde je dneska zalistovaný, protože ho nesleduji a za mě není, nebo nemám ho nastudovaný, takže nedokážu posoudit, co je to v podstatě ani za projekt. Jediný, co vím, ať jenom potom víte, v případě listingu jako takového záleží v podstatě na té burze. Pokud bude kolize, neboli vlastně, že my si budeme listovat na stejnou burzu, jako je Paribus, tak samozřejmě záleží na té burze, koho upřednostní. Jestli upřednostní nás, nechá nám zkrátku PBX, anebo jestli upřednostní v podstatě Paribus. Unikátní, co je, tak není zkratka, ale unikátní název vlastně kryptominy. Tady pro nás je to Probinex Coin, tak se bude jmenovat naše kryptomina, tak se jmenuje naše kryptomina respektive. A pokud bude zkratka PBX nebo Probinex nebo PBXC a něco všechno dalšího, tak si myslím, že to je spíš jenom banalita a formalita v rámci té burzy jako takové. Byť dneska už interně mezi váma, tak samozřejmě tomu říkáme PBX a všichni to tak vnímáme a věříme, že na spousty burz budeme daleko atraktivnější variantou pro zvolení této zkratky než Paribus. Co by se stalo s mými prostředky, kdyby hypoteticky cena PBX vyklesla na nulu a Probinex skončil? Primárně potřeba říct, že i kdyby cena šla na nejnižší možné číslo, ať už to případně nula, respektive bylo by delistováno PBX, tak Probinex neskončí. Probinex nemá za cíl rozhodně skončit tomu, že i když prostě cena PBX půjde dolů, takže v ten moment my všichni zdáváme jako vidle, naopak jdeme za tou vizí a věříme, že z dlouhodobostí nejdál dojdeme, takže je potřeba akorát pořádně a tvrdě si zatím jít. Jinak, co se týče samozřejmě hypoteticky, realita je taková, jaká je kryptomina. Pokud vám klesá cena kryptominy, tak vám logicky klesá i hodnota kapitálu nebo těch prostředků, které jste do ní vložili. Jestli je to Bitcoin, jestli je to Probinex Coin, jestli je to Ethereum, je ve finále jedno. Tedy pokud nakoupím PBX na nějaké ceně a ono mi klesne třeba o 50%, tak mi logicky klesá i 50% té hodnoty. Tak jenom takhle odpovědi na vaši otázku. Jak řešíte zabezpečení etičtí hackři Národní úřad pro kybernetickou bezpečnost či její certifikace, co vám dodává jistotu, že data jsou v bezpečí? Zabezpečení je jedno z těch nejklíčovějších témat, které hlavně řešíme i v rámci právě burzy jako takové, i v rámci právě produktů, který chystáme v rámci Ernia. Protože mimochodem jedna z těch věcí, kterou jsme povinni mezi těma regulátorama, tak je i bezpečnostní směrnice, takže my jsme nuceni v podstatě na licence, o které dneska žádáme, tak dodávat ty bezpečnostní směrnice, aby si nás ten regulátor ověřil. Jak řešíme zabezpečení, co proto děláme? Dneska spolupracujeme s více společnostmi, ať už v rámci České republiky či zahraničí, které aktuálně se řešíme. V rámci České republiky, tak nemůžu samozřejmě jmenovat tu společnost hlediska bezpečnosti, jednoduchý, ale co se týče té společnosti, tak primárně třeba etičtí hackři, tak tam přesně jsou, řeší kybernetickou bezpečnost ve smyslu penetračních testů například, takže budeme testovat právě i peněženky, PBX, to je to, co jsem říkal, hlediska bezpečnosti, chceme to mít fakt pod kontrolou, aby se nestalo, že vám potom někdo ukradne vaše prostředky, které na peněžence máte. Takže řešíme to, etičtí hackři, různé penetrační testy, kyberbezpečnost. Mimochodem všechny vlastně tyto subjekty, se kterými řešíme, tak musí mít určité certifikace a určité ověření vlastně, že jsou důvěryhodní. Ať jenom víte. Jak budete řešit obchodování akcí, respektive jejich tokenizaci? Já tady mám poznámku, jenom s dovolením k této otázce, protože to obsáhlejší téma a blíží se nám očekávaný čas, který jsem zmiňoval, že máme omezený. Já všem doporučuji přečíst, koho zajímá, jak řešíme tokenizaci nebo obchodování akcí vlastně na naší burze. Je to ve white paperu na stránce číslo 46, odkaz vlastně 3.2, neboli tokenizace finančních trhů, akcí a podobně. Takže určitě, koho to zajímá, tak si projďte white paper na straně 46, je to myslím zhruba na pár stránek, tak se tam dozvíte přesně, jaký postup tam je to tam rozkreslený i v grafech, takže pochopíte, jakým způsobem vlastně to hodláme dělat. Tak, situaci s Paribus jsem už komentoval, takže není potřeba znovu.
Jo, tady ta otázka mě pobavila. Já bych měl prosím dotaz na vaše kanceláře. Nevím, kolik za ně platíte, ale není to v této fázi velký luxus. A já si s dovolením dovolím říct, že od začátku naší společnosti přistupujeme k financím velmi zodpovědně a finanční řízení je alfa omega našeho projektu. Už od začátku máme nastavené finanční plánování a tím, že jsme schopni i takto rychle expanzovat, tak jenom díky právě správnému finančnímu řízení našeho projektu. Když okomentuju naše kanceláře, viděl jsem daleko větší luxus mimochodem, ale děkujeme, vážíme si to, že nás takto vnímáte a je to i ten jeden z důvodů. Chceme, když to můžeme dovolit a když víme, že to je přínosem, tak chceme právě, aby ty kanceláře byly reprezentativní. Z toho důvodu jsme určili tyto lokality. Nevím teďka, jestli narážíte na AZ Tower nebo na City Tower. Každopádně v rámci třeba AZ můžu vám, byť vám odhadím cenu, kolik platíme, můžu vám říct, že zdaleka nejsou nejdražší kanceláře v rámci Brna a možná byste byl překvapený, jaká cena je v AZ Toweru oproti třeba naproti na holandské. Tak jenom takhle, ať víte. Je možné odhadnout cenu tokenu PBX na burze? Jaké budou poplatky spojené se správou investování tokenu PBX? Já jenom potřebuji říct, že na začátku v rámci investování PBX tady neprobíhá žádné investování PBX, ale alokace. Alokace vlastně PBX do alokační strategii. Takže jenom teď k tomuhle jako takovému pro upřesnění. Pokud je možné odhadnout cenu tokenu PBX na burze. Kdyby to šlo, tak by to bylo super. a byl bych za to moc rád, kdybyste mi to řekli, jak se to dělá. Bohužel to nejde. Je to věštění z koule. My samozřejmě můžeme zhruba ve smyslu, když vidíte nabídku a poptávku, tak jste schopen prostě vidět, pokud roste poptávka a je omezená nabídka, což je princip jako deflačních kryptoměn, mimo jiné právě PBX, tak čím víc roste poptávka, tak tím roste ta cena toho PBX jako taková, protože je deflační. To znamená, že velmi to záleží na tom na nabídce a poptávce jako takovým trhu. A jaké budou poplatky spojené se správným investováním, respektive s alokacema, na které se vy ptáte, tak co se týče těch poplatků, tak vlastně funguje to stejně jako teďka. Alokační strategie vygeneruje nějaký výnos, z tohoto výnosu v podstatě tak se odečtou veškeré náklady. Jeden z těch nákladů je vlastně, že 50% se dává společnosti a 50% je klientům. Znamená, že ten náklad vlastně, jak bude očištěný, tak potom si plácí 50 a 50, nebo respektive podle samozřejmě podílu ze zisku z hodnocení, a tady nemusíte řešit žádné potom poplatky jako takový. Ty budou vyřešeny už vlastně v rámci toho vyplácení toho výnosu z těch alokací jako takových. Tak, jaké budou zabezpečení burzovní aplikace proti útokům zvenčí? Bude možné mít token PBX v hardwareové peněžence a je PBX decentralizovaný? Začnu odprostřed, je to taky pěkný, vidím na to. Ano, bude možné mít token PBX v hardwareové peněžence. Dneska to jde vlastně pomocí aplikace MetaMask, kterou spárujete například s Trezorem. A na MetaMasku je potřeba si najít blockchain pro Binance Coinu, to najdete ve white paperu případně, a vlastně s tím propojit tu vaši peněženku a poslat si tokeny. Akorát teďka aktuálně, jak jsem říkal, k 20.12. budeme mít finální řešení, kdy vám to oznámíme, jakým způsobem to všechno bude probíhat a jak hlavně vy s tím můžete manipulovat. Pardon. Jaké bude zabezpečení burzovní aplikace proti útokům zvenčím? Nemám konkrétní kroky, respektive konkrétní názvy toho. Jednak, jak jsem říkal, tak burza jako taková začíná řešit příští rok. Každopádně pojmenoval jsem v podstatě, jakým způsobem bezpečnost řešíme, a navíc, že jsme povinni v podstatě díky regulátorům tak i ukázat bezpečnostní směrnice těmto regulátorům a projít v podstatě jejich prověrkou takzvanou. Takže věřím, že maximalizujeme to zabezpečení a vnímáme to jako nejklíčovější věc jako takovou proti útokům zvenčí. Paradoxně, jenom ať víte, tak nejvíc útoků bývá zevnitř, takže tohle třeba je téma, který řešíme velmi důkladněji než zvenčí jako takový, aby všechno bylo nastavené i zevnitř vlastně v pořádku. Že nejčastější vlastně hacky burz či různých těch společností, které třeba scenárny a podobně, které drží kryptoměny, tak bývají právě zevnitř. Zrzená milenka a podobně, takže nemusíte se bát, nikdo z nás žádný milenky nemá. Je PBX decentralizovaný? Já tady asi odpovím jednou větou, a to je to, že v momentě, pokud fungujeme na centralizovaném blockchainu Binance Smart Chain, tak úplně decentralizovaný nejsme, respektive jsou tady v podstatě dva pohledy. Jsou tady pohled úplně decentralizovaný, znamená, že krypto je decentralizovaná, obchoduje se jenom na decentralizovaných burzách a podobně, a nebo jste centralizovaní, respektive fungujete na již existujícím blockchainu, který je například Binance Smart Chain, který je centralizovaný, takže tímto způsobem prostě PBX decentralizovaný úplně není to naše cesta.
nejsme cestou vlastně plné decentralizace a plného fungování přes kryptonovou technologii a podobně. My chceme pouze využít této technologie a toho potenciálu, ale převést to právě do toho licencovaného, do toho regulovaného prostředí, který dneska je ještě prázdný a má vlastně ten potenciál. Budou stávající alokace převádět do nového prostředí, budou stejné podmínky pro stávající a nové. A co se týče stávajících alokacích, tak nebudou převést do nového prostředí, které chystáme do nových webových stránek. Bude to, jak jsem říkal, uzavřené hermeticky v rámci back officeu. A s tím, že ale vy vlastně budete mít propojený přes vlastně API, přes peněženku, že uvidíte vlastně ty prostředky i v tom novém rozhraní. Takže uvidíte, ale manipulovat s nimi budete muset vlastně z druhé strany. Potažmo, pokud přijde nějaký update, tak určitě vám budu dávat tento update. A budou stejné podmínky pro stávající a nové, tak jak jsem zmiňoval, do konce roku budou ty podmínky, co máme od nového roku, nelze alokovat. Takže podmínky budou pořád stejné, které vlastně do konce roku vy zaalokujete. Je už plán expanze do zahraničí, po případě které země? Plán expanze se v podstatě dneska chystal, nebo chystá, nemyslím jako dneska, jako dnešním dnem, ale v blízkých vlastně minulých dnech, týdnech, měsících. Primárně se bavíme o celé Evropské unii jako takové, po případě které země jako konkrétně do začátku. Nejsme ještě na 100% rozhodli, který země, ale máme tam favority. Favority vnímáme hlavně země, kde je obrovský potenciál v rámci kryptoměn a hlavně sledujeme primárně regulaci jako takovou. Například Německo. Německo umožnilo investovat fondům okolo nějakých 30% do kryptoměn ze svého kapitálu, takže Německo je třeba pro nás velmi atraktivní trh, na kterým určitě uvažujeme jako jednu z prvních zemí. Tak, opět stejná otázka, strana 46, white paper, doporučím přečíst, je to zhruba na 4 až 5 stránek, je tam kompletně popsána, jak funguje tokenizace, jak budeme řešit obchodování akcí na naší burze. Půjde snít token PBX na Ethereum a Bitcoin v reálném kurzu přímo na platformě pro Binance následně odeslat nebo držet? My pro vás v podstatě chystáme hlavně nově v tom novém produktu v rámci Ernia, že budete moci nakoupit, respektive nakoupit i vlastně poslat si vaše Ethereum, vaše Bitcoiny a případně zalokovat do různých strategií, takže k tomu se potom dostaneme až v tom příštím roce, někdy v tom druhém kvartálu, druhý, třetí případně. Každopádně dneska můžete snít i v naší scénárně vlastně Binance Zero, tak můžete snít PBX na Ethereum či Bitcoin dle aktuálního kurzu. Samozřejmě ty kurzy jsou všude jiný. Máte různé burzy, není jednotlivý kurz, ale ten kurz je brán z jednoho zdroje a ne ze všech zdrojů, takže jenom ať víte, že se může třeba lišit od zdroje, který případně berete vy, než od zdroje, co máme my. Vždycky tam je nějaký případně spread, který tam může nastat. Dynamická strategie a ztráta. Kdyby se v daném měsíci nedařilo a ztráta bude například 5%, tak to se odepíše i 5% z celé mé vložené investice. Přesně tak, pokud bude ztráta, tak se to odepíše z vašeho vkladu v rámci PBX, respektive klesne hodnota, respektive klesne počet PBX, který vlastně vy v ten moment máte zaalokovaný. Takže pokud máte zaalokovaný například 1000 PBX a bude minus 5%, tak máte najednou v ten daný moment tak máte 950 PBX, který běží v alokaci. Tak, opět stejná otázka, jak jsem říkal, a znovu avizuji, 20.12. budeme se k tomu vyjadřovat. Šla by rozvíjet spolupráce s brněnským fotbalovým klubem, kolik ročně stojí potenciální přínos, děkuju. Já tohle považuji za interní tajemství obchodní i mezi Zbrojovkou a námi. Myslím si, že je potřeba zmiňovat, kolik ročně stojí naše sponzorství nebo naše respektive náš dar jako v rámci Zbrojovky a vlastně partnerství jako hlavního partnera. Každopádně jenom ta spolupráce, proč byla vlastně navázána, doporučuji přečíst náš rozhovor a primárně v podstatě, jak jsem říkal, chceme vstoupit do světa sportu, edukovat, vidíme tam potenciál i z hlediska různých kontaktů, respektive propojení na další kontakt, který se třeba budou chtít edukovat i v tomto odvětví. Takže naším cílem je získat povědomí, ať už právě v rámci edukace, či právě díky tomu, že podporujeme sport a ono, co si budeme. Krypto a sport je dneska celkem trendy, mistrovství světa v hokeji, burza crypto.com, díky tomu obrovský úspěch a nástřel v podstatě nových klientů a velmi dobře načasovaný před bůranem.
Tak, na tuto otázku rozložení investorů soukromé osoby versus firmy, zahraničí versus Česká republika a Slovenska, či průměrná částka vložená na jeden subjekt s nejvyšším vkladem, jeho výše díky. Já se omlouvám, ale jak říkám, opět tohle jsou prostě bohužel interní tajemství, které já vám nemůžu nasdělit. Každopádně, pokud vás zajímá, tak na blockchainu jste schopni si dohledat největší peněženku, kde můžete najít klienta s největším počtem PBX. To je tak asi jako jediné, co vám můžu říct, co je transparentní a co je dohledatelný v rámci blockchainu. Já myslím, že máme konec otázek, vyšlo to celkem velmi krásně časově. A jak jsem říkal, veškeré otázky, které ať už teďka probíhaly v rámci slajdů, nebo případně budou ještě probíhat v rámci dnešního dne, tak můžete samozřejmě psát a veškeré tyto otázky, tak buď vám odpovíme na Ask Me Anything eventu, který chystáme na příští týden 9.12. na Telegramu, a nebo případně, jak jsem říkal, takovou e-mailovou komunikaci. Budeme se snažit odpovědět na všechny dotazy, pokud to samozřejmě stihneme. Takže určitě na ty, na které stihneme odpovědět, tak si najdeme prostor zase v jiných eventech, v jiných událostech, kdy vás můžeme na tyto otázky odpovědět. Já bych vám ještě chtěl na závěr jenom zmínit jednu věc. Chystáme větší aktivity v rámci sociálních sítích, mimo jiné právě na YouTube, a já jsem si to vždycky chtěl hlavně zkusit, být takovým trošku youtuberem v úzovkách. Takže já vás poprosím, klikněte potom tlačítko na odběr a na zvoneček samozřejmě, dejte like a sdílejte nás ve smyslu našich sociálních sítích, ať potom nepřijdete o aktuální novinky v rámci našeho projektu. Já vám všem moc děkuju a přeji hezký večer.